umíte plavat, madam? Ano. Tak skočte. Ale dejte pozor, ať vás nedostanou. Doufám, že jste spokojen. Tentokrát je to admirálská galéra. Reál šel tedy rovnou ke dnu. Král slunce pobledne. Vylovíme galejníky? Ne, napřed zmizíme. Necháme je nevěřící. Já je od nich později odkoupím. Přátelé, až se král dozví o své dnešní porážce, pošle proti nám další lodě. Ale my mu je zase potopíme. Všechny! Na místa odplouváme. Jak dlouho se chcete takhle mstít? To není msta, Jasone. Já vedu proti králi válku. Plachtu pevně uvázat! Napnout kozatky! Proti králi, který vysává zem, aby mohl hnát lidi do dalších zbytečných bitev. Záďovou plachtu! Zkrátka, Jasone, jsem proti galera, proti mučení a otroctví. Proti osobní moci. To je hezké, ale jste na to sám. Ne. Jenom první.